děláš, ty vole? Co jsi to neviděl? Co jsem neviděl? No koukej! Ty vole, benčovka! Jdem benčovat! Benčovat! Co, je tu někdo? Kámo, vždyť se nám blíží ty závody. Ta lavice je dobrá. To je, tyjo. To je pecka. Štípne mi. Abych naložil odvěz. Asi, vrmi. Jdem na to? Musíme, potřebujeme. Jdem na to. Ahoj. Čau lidi. Nebojte se, tu lavici jsme pro vás neukradli, ale bude připravená 8.8. v Otvovicích? Ano, 8.8. v Otvovicích Extreme Fit Cup. Budeme se těšit. Ahoj.